První změna, která nastala zákonem o audiovizi, je ta, že Ministerstvo kultury, které dřív obhospodařovalo Státní fond pro podporu a rozvoj české kinematografie, to již nedělá. Státní fond kinematografie je novým právním samostatným subjektem, které je pouze v působnosti Ministerstva kultury, nikoli zřizováno Ministerstvem kultury. Státní fond kinematografie je zřízen samostatným zákonem a tento obsahuje, jakým způsobem se financuje a kritéria udělování podpory. Zároveň tento zákon a fond upravuje i to, jakým způsobem jsou podporovány fiskální stimuly. Fond je samostatná instituce se samostatnou právní subjektivitou. Vztah k Ministerstvu kultury je dán pouze tím, že ministr jmenuje a odvolává ředitele fondu. Nemá žádným způsobem dosah na radu fondu, která jediná rozhoduje o tom, jakým způsobem a kdy a komu a jak velké množství peněz se bude dávat. Zároveň nemá žádný dosah na to, jakým způsobem budou udělovány pobídky. To jede systémem, který je popsán v zákoně. Zároveň máme novou organizaci nebo nový orgán fondu, což jsou takzvaní experti, kteří připravují analýzy ke každému jednotlivému projektu a tato analýza ale není jakoby rozhodující. Rozhodující je, co řekne rada fondu. Zároveň tam máme výbor, který je taky nový orgán a výbor kontroluje celkové hospodaření fondu a je složen z těch, kteří jsou poplatníci, což znamená poplatníky za kino, kteří odevzdávají 1% z každé stupenky, 2% z výnosu reklamy na každé komerční televizi a 1% z kabelů a satelitů a zároveň 0,5% z VOD. Filmařská obec na tento zákon čekala 20 let. Já jsem na Ministerstvu kultury pracovala 8 let a za těch 8 let jsem tento návrh připravila celkem 3krát v různých variantách. Teprve třetí varianta prošla a to toho 19. prosince tohoto roku. Takže filmaři jsou poměrně šťastní, že konečně máme nějaký zákon, který je kompatibilní s Evropskou úmluvou a je, dalo by se říci, moderní. Co je důležité říct, je, že na základě tohoto zákona Rada fondu má definovat krátkodobou a dlouhodobou koncepci. V dlouhodobé koncepci se nyní zabýváme tím, že děláme takzvaný research zpětně dozadu a na základě zjištění toho, v jakém stavu je česká kinematografie, Rada fondu nadále bude posuzovat projekty. Základní prioritou té Rady fondu je podporovat méně projektů větší částkou. K tomu, že státní fond dává i takzvané pobídky filmovému průmyslu, je nutné sdělit, že od roku 2010 do minulého roku byl rozpočet na pobídky vždycky 300 milionů korun, což bylo málo. Kapacita českého filmového průmyslu je 800. Letošní rok a příští rok bychom měli dostat 500 milionů korun, což už teďka vidíme, že má dopad na filmovou produkci v České republice, protože ty velké projekty se vrací a dokonce se začínají vracet i studiové filmy. Letos je takový přetlak, že místo 20% dáváme 7, což ale nevadí, protože těch 7% bude v průběhu roku dokryto tak, aby producent odjížděl naprosto spokojen s 20%.